Turkovští snažili postavit radnici. A tato povídka bude zpracována metodou dramatické výchovy dubbingem. Je možné, že už vám někdo o Kocourkově leco zpověděl. A možná, že i nepěkné věci. Nevěřte tomu, lidé se rádi posmívají. Já vám však pravím, že nikdy nebylo města chytřejšího než je Kocourkov. Ani dnes byste chytřejší město nenašli. I kdybyste jeli třeba celý měsíc vlakem a třeba denně 4x přestupovali. Nemohli byste chytřejší město najít proto, že nikde na světě nemají a neměli tak chytrého starostu a nikde na světě moudrá městská rada nerozhodovala tak dobře jako v Kocourkově. Pojďme tedy zhlédnout něco z kocourkovské historie. Co třeba to, jak se kocourkovští radní rozhodli postavit radnici? Myslíte si, že to nic není? Že radnici, že tu mají v každém městě? Přesvědčte se tedy sami. Kocourkovští, za městem na vršku je překrásný les, pravé dříví na stavbu. Vezměme tedy sekery, pily, provazy a dejme se do práce, ať nám radnice stojí co nejdříve. Thank you.
radnicí celé zástupy občanů v nekonečném obdivu. Byla to totiž stavba, jaké nebylo na celém světě rovno. A ve městě se již chystali, aby jim mohli se slávou otevřít. Slavná městská rado, zhaste ty pochodně, mě už škrábe v krku od dýmu. A ještě byste tu mohli něco zapálit. Ale ne, nezapálíme. Takový nešikové přece nejsme. Co to má být? Kdo dělá takové hloupé žerty? Kdo pak schoval světlo? Co pak je to? Nedělejte hlouposti. Koho pak to napadlo? Chlopaky jste malé děti? No tak, to jistě nehejbej se. Jak to? Já? Vůbec ne. Kdo se to o mě opovážil? Světlo zmizelo samo, abyste věděli. Já jsem se dobře díval. Pojďme ho tedy hledat! Pánové, co kdybychom si trochu toho světla pro radnici nachytali? Výborně, to je rozumný nápad. Jakmile byly pytle plné světla, že už se zahřívali, rychle zavázali a utíkali s nimi do radnice. Jsme měli děravé pytle? Nesmysl! Já sice mám v pytli